Dneska jsme se tady s Blokem rozhodli, že si dáme schovku tady v centru jako celého Snack City, takže můžeme jít tady do té budovy a do tady jasně. Takže jdeme na to a první pikám já, protože Blok je ještě menší, pozdrav do videa, žel. No a dneska to jen zahrát, takže jdu pikat do 10 a se schovej. Tak jo. Tak já jdu tady do dodávky, že jo. Dej slup, že jo. Tak, dávám ti 20 sekund. Tak jo, já jdu. Tak, zapínám tady stopky a můžeme jít. No, tak už můžeš jít. Můžu? Tak já jdu. Tak kam bych, asi první bych se šel podívat do toho, do tady toho, do Remarku a do školky. První jdu do toho Remarku, protože je to tady nejlepší. A můžu ti dát 2 nápovědy, tady je jakési hodiny. Proč tam otevřeš? Tady nebudu. Ty budeš podle mě. Dá se jdu podívat podle tomu. Chci o nápovědu. Je to, jako kdyby, je to někde venku. Venku. Tak jo. Co to je černý? Tady je černý. Asi budeme muset něco dobrého vzít, no. Ale pokud tady, já tady nejsem, to nejsem já. Pokud tady seš, tak okamžitě vylez. Buď tě zastřelím. Jo, tak já už, tak si mě našel. Ježiši. Tady, no. Tak teďka, ale já jsem ti našel, tak teďka pikáš ty. No tak jo, tak pojď. Tak vezmi si tě do ruky a budeš pikat tady. No tak jo. Tak jo, já se jdu schovat. No, kam bych se šel, tak